To je hustý, takový GTAčko, ty vole. Týpek tady s přezdívkou ACAB. Tady frajer, vole, s kloboukem. Taky očividně naskenovaný svůj vlastní obličej, protože vypadá jak retard. Otázka je, můžu si jít koupit párek v rohlíku? No jasně, nic. 0 z 10, špatná hra, nebaví mě to. Nech si to, co máš? Ne, dáme si něco crazy, že jo? Dáme si něco šíleného, když tady můžem. Dáme si Golden Rose. Yeah, boy. Check out. Yeah. Do it. I think this one will look great. You ready for this? Let's do it. Jak GTAčku udělaný úplně. What the fuck? Ježiši Kristo. It's all her BB's thing, yeah? Jakoby! Ale aspoň jde vidět moje čelo, že jo, teďka. Hej, a teďka čekujte, Detainův coming out. Jsem gay! Já jsem se pobavil sám sebe zase. Co děláš? Hej, kámo? Halo? Halo? Jsi v pohodě? Já jako nevím, no, jako prostě... Přísahám bohu, že kdybych za každý bubnutí hry bylo dostal 50 korun, tak jsem milionář už, vole. Hej, máme 14 coinů, můžeme si jít koupit čelenku. Čekaj, kdo je tenhle týpek? Čekaj, kdo to je tady? Looks like DJ took care of business. Wait, já jsem na tom? Já už jsem na obálce času. Sexy and I know it. Jakoby... Já myslím, že jsem nádherný a nikdo mi nemůže říct nic. Za tuhle hru jsem dostal 570 virtual currency pointů. Well said. And that's gonna do it tonight. Good effort out there, fellas. Real good effort. That was a good game. Už si se mnou plácneš? Plácneš si se mnou? Aspoň jenom normální plácnutí? To je kvůli tomu, že jsem bílej? Merde. Se podívej, jak vypadáš, taky bych ti nepodal ruku. Hej, co máte proti tomu účesu? Hej, přísahám, příští rok si nechám narůst vlasy a ten účes si udělám. Normálně si udělám dready příští rok. Už je to na světě a když mi se počítá, jak jsem zlomený do pravého uhlu. Ty už máš dítě? Gratuluju, kámo, gratuluju. To je pecka, co jo? Gratulace. Ty vole, ty máš dítě a já... Co by je 21 a máš dítě? Ne, 24 mám chlupatou kouli, vole, a teda chlupatýho psa. By znělo trošku jak, když jsem si přál, aby to by znělo. Sluchátka, ať nám hraje hudba. Hej, kde mám sluchátka? Aha, jo, oni jsou. Magické doby na hrubě. Dobrý timing na ten subscribe. That one is no good. The Cavs' Teron Lew said he never envisioned coaching during his playing career, but Doc Rivers saw something in him. Takhle se hraje pick and roll, vole. Tohle je pick and roll. Takhle se to má hrát, takhle jak to můžeme hrát furt, kdybych neměl idioty v týmu. Jo, takhle. Hej, Eposy, ty máš pravdu. V 2K17 tak jsem nadával, že oni přihrávají úplně na piču a teďka nepřihrávají vůbec. 2K se zamyslelo a řeklo si, nemůžou přihrávat špatně, když nebudou přihrávat vůbec. Geniální, tak? Budou přihrávat jenom za mikrotransakce.
Chceš, aby ti přihráli kupci bednu, vole. Love how every time someone tells me how much potential I have, it's right before saying how I'm wasting it all. No to je jasný. 2NH4 plus 2NO3, to je když se prso spojí s druhým prsem, vzniknou prsata. A pokud se podíváme tady, 2NH4NO3QQ, to je pokud... Tady je chemický vzorec na to, že pokud máte hranatá prsa, tak máte navštívit prsaře, vole, já nevím, jak se jmenují ti, co řeší prsa. Bathroom. Then I'm out. Cool? Okay. But try to make it fast, will you? Počkej, to jsi mi jako právě teď řekl, abych čural rychlej, co jo? Musím jít na záchod, takový čurej rychle. Ajajaj. Ten si musí myslet, ty vole, že seru jak hovado. Right. Good call. Did you get my text about hanging out afterwards? Ježiš, ty vole, to je jak v reálném životě toto. On se mě ptá ve hře, přečetla jsi moji zprávu. To já jsem slyšel na 4Games teďka tak tisíckrát, vole, přečetla jsi moji zprávu. Proč se to děje i tady, vole? Na to neexistuje univerzální odpověď, protože když se vás člověk zeptá, přečetl jsi z mojí zprávu a vy řeknete ano, tak pak další otázka je, a proč jsi mi neodepsal? Když řeknete ne, tak vám to zopakuje a stejně musíte odpovědět na něco, na co nechcete odpovědět. Nejlépe je se tomu vyhnout prostě. Přečetl jsi z mojí zprávu o tom, že moje máma umřela, to je dneska hezký počasí, viď? Chápete? Easy. Jediný způsob, jak se tomu vyhnout. Ne? Ha ha ha!